Upozornění. V celém jsem říkal místo ledovec slovo kráter. Nechápu proč, ale je to bohužel tak. OK, takže ahoj, já jsem Ondry a ano, je tu nové video po 14 dnech. OMG. Když paní asi víte, tady je season 6, za pár dní končí. A 5 hodin mluví o mraku a ledovci, který se blíží k mapě ve Fortniteu. A učíme dnešní video. Dneska odhalíme pravdu o ledovci. Playground day a o tom je v replay. A prostě uvidíme, je takže věc, je fakt kráter. Nebo mrak? Nebo jaký hrad? No prostě uvidíme. Až je plán. Tady prostě půjdu na playground, jak vidíte, tady už jsem teď na playgroundech. Tady půjdu takhle sem do Flash Factory. A tady jakože odsud půjdu si jedem takhle sem hezky. Tam prostě jakože dozadu. A jak vidíte, tam to je ono, ten obří bílej mrak nebo kráter. Prostě uvidíme. Tady teda jump hezky a jdem tam prostě pořádně. Tady Ondry odhaluje tady pravdu o kráteru nebo ostrovu nebo čímkoliv jiným, co to je. Jako jak vidíte, pak to jakože tady jde směrem o tamtuť k nám, cca. Jako asi ano, zřejmě, nebo nevím jako, ale zřejmě ano. Protože včera jsem to taky zkoušel tady tu věc dělat, tady s tím kráterem. Tady s tím ledovcem, to znělo dost divně, ale to je úplně jedno, jo. Ale byl to včera dál určitě ten ostrov nebo ledovec, co to je. Energie samozřejmě byla zlejka odběr určitě, bude to moc parádní. Tady třeba dneska 2k lajku, a pokud tu bude 2k lajku, tak budeme hodně teorie, jo, takže prostě like a bude teorie pořádná nějaká v budoucnu, takže tak. Třeba jak vidíte, tady teda jeden tady ten spawn island pode mnou. A tady potom dal rovně je už ta věc. Tady bohužel okolo je bariéra, takže docela ryb, ale v pohodě. Bariéra, běž pryč, no padá dobrý. Tady je teda směr takhle hezky na tom SVčko. Pan teda jak vidíte, tam je teda jakože nějaký obří mrak. A tam pod tím jsou už nějaký takový jakože malý kry, se mi zdá, nebo co to je, nevím. Pan teda půjdeme třeba i do těch replayů, že jo, kde je ten obří zoom. Ne fakt lidi, co to prostě je? Je to kráter, ledovec? No to je fakt jaký kráter, sakra Ondry. What the fuck, Ondra, jaký kráter? Takže co lidi prostě, je to obří mrak, ledovec, nebo hrad? Uvidíme. Jako podle teorii to je nějaký hrad, jo, ale nevím. Pak dneska odhalíme tu teorii velkou. Jednak ještě lidi, na konci videa bude trailer na season 7. Takže, prostě uvidíte, jo. Jeden totiž člověk, totiž FNBR, to líklo. Takže vás taky vidíte ještě ten trailer. Oh, jasně. Ten bug s tím respawnem, no prostě jak vidíte. Pač tady fakt bylo blízko toho mraku obřího. Nebo čeho? Proč jsem tady spawnutej? Když jsem byl tam? Lidi, trošku jakože fail, ale okej. Okay. Lidi v pohodě. Mám tady jeden plán dobrý. Tady beru takhle hezky boltu. Bolt takhle tady beru hezky. Paráda. A teď tady půjdu takhle hezky sem. Tady jakože tomu ostrovku. To nebylo úplně účel mega moc. To nebylo úplně účel upřímně. To byl misklik, jakože víte co. Že byl lidi. 5, 4, 3, 2, 1. Jo, paráda. Tak jo, tady pak funguje parádně a teď teda jde tam ostrov s tím ledem. To je ten ostrov. Tady že jo, někde to bude. Tady ty lidi. Tak jo. Takhle půjdu hezky. A lidi uvidíme, tady jsou boltou. Tady s tím parádním zoomem. Tak. OK. Tady to je prostě obří mrak, lidi, jo. To je prostě úplně jasný. Tady je malinký kus ledu a tady je takový jakože obří led, se mi zdá. Jo. To je prostě obří mrak. Tady obří kus ledu. Prostě kráter a iceberg. Prostě ledovec, iceberg a tady jsou taky malinký ledy. Zřejmě, víte co lidi? Tady ještě tady půjdu jakože do max té vejšky ještě. A uvidíme to ještě dál v té vejšce. Taky lidi, pojď to, je tady jakože max výška, takže, jo. Tady je fakt jakože tady prostě takový jakože obří kus ledu se mi zdá, pak jakože odsuď, takhle až někam sem a dozadu. A co tady to, pojď to bude pak jakože asi kus ledu, že jo, zřejmě. Zřejmě asi ano, takže paráda. Takže, tady líp meš lidi a replay, vidíme, vidíme. Taky lidi, tady to, hitem replay, takže, hop sem, jo, paráda. GG, a to je taková fialová věc divná. Halo, pak je to fialová věc, hnusná, co se hraje? Kamo, halo? To fialový hnusný, co to je prostě? Halo, halo, epiku? Trochu bug té hry? Hele, tohle je divno. Takže, tady je prostě takový obří mrak. A tady je prostě obří led. OK. Pak je takže max zoom, jo lidi. Pak je teda ještě, že max speed a... Oh, lidi, to je epický. To je fakt epický tady ten pohled z té vejšky.
To je mega epický. Tak lodi. Tady official odhalení prostě toho kráteru. Ta kráteru. Ledovce, ježimare, Andrej, what the fuck. OK. Pajtera je prostě obří mrak. A tady lidi prostě tady je plno ledu. Tady potom tady je další led a tady potom jakože asi bude ten obří jakože ledovec. To bude to prostě jakože hlavní, tak jakože hlavní část. Jako lidi prostě bude ta věc. Tady jsou replay. Oh my god. A tady je taková prostě obří filmová věc. Což je fakt dost divný. Je to hodně moc divný upřímně. Fakt to je špatný a divný. XD. Tady to je co? XD, what the fuck? Takže lidi, je to zcela jasný. Tady ta blbá věc, tady ten ledovec, tady s tím mrakem, jde odsuď směrem sem. K nám do Flash Factory. Takže lidi, R.I.P. for ten normálně prostě. Mega R.I.P. Tady winter is coming. Takže lidi jo, jak tady prostě vidíte, teorie je potvrzená. Tady ta blbost, tady ten ledovec, jde směrem k nám. Tady to je můj názor. Jak asi víte, je zima. A tím pádem bude zima tady i ve Fortniteu. Takže podle mě bude celá mapa pod sněhem. Za těch pár dní. Samozřejmě bez paradisu, že jo, logicky. To je prostě poušť a teplo. A co si myslíte vy tady o tomhle obřím mraku a ledovci? Pište do komentářů. No a dobře, ať tomu traileru od Funobaru. My si ho pustíme a uvidíme. OK, jak jste viděli, tam prostě bylo letadlo a sníh. Takže what the fuck? Letadlo a Fortnite, čarodějnice a bojující věci a UFO, what the fuck? Petr už ještě úplně neví, jestli to prostě bylo real nebo fake. Ale fakt je mega moc divný. Fakt je mega moc divný ten trailer. Každopádně lidi, když se mi to líbilo, tak budu to také odběrat moc parádní. Takový ještě challenge pro vás. Pokud to bude 5 dní, tě 2k lajků, tak bude video o tom, že se podíváme tady na ten jakože svět okolo té mapy. Protože se tady to, co tady to, co je tahle obří hora, tady prostě města a tak dále. Takže prostě like prosím, OK? A čus.